Vius pro tebe ile. Někdo mě klobouček z hlavíčky vzal, děvče spalo, já také spal. A někdo mě klobouček z hlavíčky vzal. Jste sem zrovna došli tuto krásnou nedělu, když dobře víte, že hory jsou ve Vackách. Přicházíme z lesu, z dědinu s pěkným pozdravením a žádáme o hru povolení. Zajistíš kývadlovou dopravu?